Dobrý, krásný, horký letní podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po nějakém čase opět šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák. Pane Vidláku, já vás tady u nás vítám a věřím, že vydržíte to teplo, které tady ve studiu panuje. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer i posluchačům. Ano, já jsem odolný. Dobrý. V první řadě, když se začneme bavit o politice, tak jste mi ukazoval nový koncept časopisu Šifra. Vy jste šéfredaktorem, vydavatelem, tak bych asi s tímto novým konceptem začal, abyste seznámil eventuálně čtenáře a naše posluchače s tím novým formátem. Já jsem dlouho hledal vlastně ten nejlepší způsob, jak ty důležité informace, o kterých se jinde moc nemluví a nepíše, tak jak je vlastně dostat k těm čtenářům, a i jsem měl takové zpětné vazby, že někdy je to moc třeba složité, nějaká ta odborná témata, a že jako ti čtenáři tomu třeba ne vždycky rozumí. A já jsem tak o tom přemýšlel a pak jsem se naštval a změnil jsem to v tom smyslu, že opravdu to celé bude čtivější, srozumitelnější a jednodušší a celý to budu psát sám. Takže už jsem to udělal, protože protože já jsem vlastně, já jenom popíšu, jak to vždycky vznikalo. Já vás přeruším, pane Vidláku. Já když vždycky si čtu váš časopis, tak tam byli, psal tam Martin Koller, psali tam další dopisovatelé a tyhle ty, to znamená, že už se tam s nimi neuvidíme. To tak úplně není, ale já vám jenom popíšu, jak to vždycky vlastně vznikalo, jako co to obnáší, protože já jsem vždycky chtěl, a to byl můj cíl, a vždycky, když jsem psal, už to dělám 15 let, tak mým cílem bylo, aby vlastně ty lidi to bavilo, aby tomu rozuměli, abych i ta složitá témata dovedl vlastně uchopit tak a v podstatě přeložit to do normálního jazyka. Do ličtiny, jak já říkám. Přesně tak. A já, když jsem takhle vlastně vedl ten časopis a měl jsem ty různé spolupracovníky, tak já jsem vlastně, když se scházely ty články během toho měsíce, a já jsem to musel vlastně jako zeditovat a různě redigovat. Ale teď jak to udělat, vlastně když, aby to nebyl každý pes jiná ves, každý má trochu jiný styl, někdo je víc odborný, někdo méně. A teď jako jak tomu dodat, aby to vlastně působilo kompaktně. Takže já jsem tam vždycky různě třeba jako upisoval, připisoval, někde jsem třetinu krátil, pak jsem to předělal a v podstatě bylo to hrozně pracný. Celý měsíc nějak to vznikalo a potom jsem si třeba kolikrát řekl, no, to téma je zajímavý, ty informace jsou skvělý, ale chtělo by to trochu víc, však napsal bych to jinak. Navíc já vlastně zase přeruším, si dovolíte. Já jako autora dlouholetého novináře, tak v tom mám velice bohaté zkušenosti a já jsem teda měl výhodu, protože já jsem šéfredaktoroval. Ale než jsem se tím stál, tak ten šéfredaktor, naštěstí to byl můj kamarád, ale tak i on mi do mých textů zasahoval a já jsem to nesl velice nelíbě. Já jsem vždycky říkal, Lumíre, prosím tebe, jestliže ten text se z jakého důvodu nehodí, tak ho tam nedávej. Ale jestliže se tam hodí, tak mi ho dej tak, jak jsem ho napsal, protože jsem pod tím podepsaný. Jo, jenom, a to je ten problém. To je ten problém, jenomže to takhle nejde, protože vlastně já, když mám nějakou vizi toho časopisu, a když prostě mi to přijde tak, jak to přijde, a já jsem často potřeboval tam dodat jakoby tu jiskru, tu jednoduchost, když to třeba bylo moc odborné, takže já jsem se s tím v podstatě prál jak to udělat, aby zase oni nebyli vsteklí a já abych to udělal dobře. A tak jsem se naštval a celý jsem to napsal sám. Jo, ale to neznamená, že ty lidi, jakože se s nima nebudeme vídat nebo tak, ale prostě já se s nima budu povídat. A já to prostě budu zpracovat. Zkrátka, oni vám dají materiály třeba ve verbální podobě, a vy to přesně, tak já se umím ptát, a já prostě rád se s těma lidma scházím. Jasný. Takže udělám prostě pak a třeba předvyprávěný bude normální článek, ale prostě jakoby ty jejich třeba myšlenky budu prezentovat svým stylem, který vlastně vím, že funguje, protože nějakým způsobem jako je literární a je takovej
jak říkám, ta moje síla vždycky byla vlastně ty složitý věci říct jednoduše. Tak. Jo? Zeptám se jinak, pane Hydláku. Mně se tam líbily ty vaše, vždycky ty vaše glosy, které jste tam dával. Budete v tom taky pokračovat? Tam vlastně je ta rubrika z jiného světa, kde jsou takový ty krátký, přesně tak ty glosy, ty samozřejmě dělám. Ale tím, že jakoby vlastně je to celý autorský, že jsem jako zároveň celý autor, tak ono už to všechno je jakoby obsažený v tom, že to často byly takový moje jakoby ještě komentáře k tomu. Komentáře k tomu materiálu někoho jiného. Teď už to, takže teď už to dám jakoby všechno do toho článku, že je to jakoby celý takový. Jo. Že jako je tam tohleto. A víte, co bylo zajímavé, pane Kapale, že já jsem poprvé ten časopis vlastně, já jsem ho měl asi o 10 dní dřív hotovej než normálně. To se mi nikdy nestalo. Jo, já jsem si udělal na to nějaký systém. Jasně. A jako napsal jsem 68 stran, ale napsal jsem to rychleji, než bych to celý poskládal vlastně za ten měsíc, kdybych napsal jeden článek. Já to znám, já jsem dělal 60 stran každý měsíc taky a dělal jsem je sám. No. Takže vím, že to je daleko lehčí, než když člověk musí redigovat a nějak upravovat, protože ne každý má vyhraněný styl nějak. Ale ještě jedna taková otázka. Zase vlastní zkušenosti. Víte, já jsem tam potřeboval potom dostat nějaké informace, které jsem získal a neměl jsem možnost je ověřit a přitom jsem věděl, že jsou dobré, tak já jsem si tam vymyslel v těch novinách, který sloupek, poudala jedna babka. A tam jsem psal tyhle ty neověřené informace, které byly psány formou humornou, s tím, že to povídali si babky na trhu někde a tam jsem tepal různé nešvary a představte si, že jsem byl zažalován a já jsem to vyhrál, protože to nebylo, bylo to humorné. Takže to bylo braný jako humor. Takže nepočítáte taky z něčeho. Já vás nechci obvinovat, jenom říkám vlastní zkušenost. Já jako samozřejmě na tohle je třeba dávat pozor, takže když jsou takový ty, že to jako vím, ale že nemám tolik právníků a peněz, jako abych se mohl soudit s oligarchy, tak prostě se popíše, jak to funguje, popíše se ten systém, ale samozřejmě nebude se jmenovat, jo, protože to je zbytečný, protože to pak vlastně je to pak je kontraproduktivní. To znamená, tam je spíš, aby lidi vlastně věděli o tom problému, jak se to děje, na co si dát pozor. Takže to tam je, ale říkám, je to, těch témat je spousta, takže ono to vlastně obsahově se to tolik nezmění, protože jsem vždycky taky třeba vymýšlel, kromě teda toho, že už nejsou ta tematická čísla, vždycky bylo jakoby jedno. Ano. Nějaké stěžení téma, to se táhlo celým časopisem jako takový leitmotiv, jenomže zase když prostě bylo číslo o přírodě, někoho prostě nebaví příroda, pak bylo číslo o technologiích, někoho zase příroda baví, tak prostě nepřišli si na svý všichni. A teď je to udělané tak, že vlastně to je pestrý a i jsme měli obálku, že vždycky už na ty obálce třeba 6 témat uvidí, co tam je a bude to i víc tak jako ze života, víc těch praktických věcí, že teďka jako vztahy se sypou a lidi mají jiné starosti, takže budou tam jako samozřejmě setkání s lidma teď třeba v tom číslu, který zrovna dneska vychází, to první toho nového konceptu, tak třeba jsem ještě zazpomínal, jak byl tady ten Steve Bannon, jo, pak tam je vlastně o tom, jak Evropská unie posílá třeba peníze, teďka nám je sebere a pošle je na jih Evropy a na jihu Evropy si myslí, že dostanou peníze od Evropské unie, tak vyhánějí turisty. Ano, jsem zažil vlastně na vlastní kůži, protože jsem byl na jednom takovém místě a oni vlastně tam bojovali Španělé proti turistům. Neříkejte. Jako úplně bizarní, takže to tam jakoby vlastně tam jsou vlastně super články, ale abych to shrnul, prostě bude to tak psaný, jako když já tady vyprávím, jako že tam vždycky něco řeknu třeba vtipnýho, nějak se to snažím vysvětlit ty příklady, aby tomu prostě rozuměl úplně každý člověk, aby to nemusel číst nějaký intelektuál, který musí být takhle, technicky vzdělaný. Řekl to zase tak šalamounsky, otevíráte se širokým vrstvám. Ano, protože teď si myslím, že opravdu nastává ta doba, že není moudré se uzavírat v nějakých jako škatulkách, jako ty jsou alternativní, ty ne, ale vyloženě teď
je ta doba, kdy už to leze všechno lidem na mozek, jak já říkám, a potřebují jako jenom si číst vlastně normální věci, ale ne tak podaný, aby jako to často se mi třeba i nelíbilo u některých těch alternativců, že to podávali jako stylem, že oni to všechno ví nejlíp takovým tím jakoby direktivním. A já mám radši takovej ten vlastně jemnější, kdy třeba nechám prostor tomu čtenáři, aby vlastně si dělal sám si odpověděl, aby to nebylo takový jako mentorování. Já to přesně tak, lidi nemají rádi, když se někdo poučuje, ale mají rádi, když se někdo pobaví. Ono to je těžký, velice těžký, nezávidím vám to. Na druhou stranu je fakt, že s autory jinými jsou problémy, nevím si jenom rozsah článku a tak dále. Já jsem to potom řešil počtem úderů, ale stejně mi to posílali jinak a tak dále. Nicméně, abychom se vrátili k tématu, říkáte, že teď právě vychází první nové číslo šifry. Zopakujte ještě jednou, kde si ho můžou lidé objednat, kde ho můžou najít a kde ho můžou vidět. Můžou si ho objednat přímo v našem e-shopu e-shop.casopis-sifra.cz. Ještě jednou. e-shop.casopis-sifra.cz. To znamená bez čárku, bez háčku. Ano, a nebo kouknout i na náš magazín, tam vlastně máme ty články vždycky zdarma, tak tam taky na to najdou upoutávku. Je to tam jako nový článek, že to vychází a to je normálně jednoduše www.casopis-sifra.cz. Cena se nezměnila? Cena se nezměnila a změnilo se jenom vlastně ta forma, že... Vizuální forma. Vizuální trochu ta obálka. Obsahová forma. A hlavně vlastně ten styl psaní. A jako já jsem z toho úplně nadšený, protože vlastně to psaní je že to mě baví a já se jako najednou cítím zase líp, když můžu prostě psát jako za starých času. Jasně. Takže bych chtěl tímto vlastně i posluchačům říct, že jako opravdu se nemusí bát žádných prostě složitostí, ale bude tam jako pověstný vidlákův humor. Tak teď se vrátíme zpátky k té politice. Ano. Nedávno byl volební sjezd SPD, kde byl opět na 3 roky zvolen předsedou hnutí Tomio Okamura, což se dalo čekat, protože se nikdo nepřihlásil ani jako protikandidát, takže byl jediný. Došlo tam k jedné změně ve vedení toho SPD a to, že byl z vedení SPD nezvolen do volení nebo odvolán pan Rozner a namísto něho tam přišel pan poslanec Radovan Vích. Jenom pro vás, vážení posluchači, o tom, proč tomu tak bylo a jak tomu tak bylo, si budu povídat s panem poslancem Víchem v budoucnu. Už jsem s ním domluven, už to je napsané i v programu, takže se můžete těšit, budeme si povídat nejenom o jeho odborné profesi, teda vojenství, ale budeme si povídat i o SPD jako o takovém. Pan Vidlák byl, jak jsem se dozvěděl před vysíláním na tom sjezdu, povídejte, jak to tam vypadalo, co jste tam zažil, protože já jsem se musel, byť jsem byl pozván Tomiem, tak jsem se musel omluvit. Já jsem pana Okamuru, jako jsem říkal vlastně, že tam jakoby jsem i částečně jakoby... Že o tom budeme hovořit. Přesně, tady, takže ano. O tom budeme hovořit, takže on jakoby ho pozdravil, nebo jako měl z toho radost. Já bych tady během minulý týden, tak potom, tak jsme se bavili. Já bych jenom, pane Kapale, upřesnil ohledně toho pana Roznera. On nebyl nezvolen, ani nebyl odvolán. On vlastně vystoupil a jenom řekl, že se chce soustředit vlastně na práci v kraji, že jakoby už kandidovat nebude, už prostě to ano, nechtěl. Jistě, nebyl takže odvolán, jenom jako, že to nebylo přesně tak, že jako to nebylo jako, že ho nezvolili. Ne. Ale jenom, že on tam vlastně i říkal ty důvody, že chce víc to tam dát dokupy v těch nechce krajích. Zabrušovat, vybrušovat, ano, zkrátka, ano. Dobře. Víte, pane Vidláku, já jsem, jak celé Svobodné rádio, je mediálním partnerem SPD. My jsme byli první a dá se říct, že my jsme udělali mezi našimi posluchači a jich hodně nejvíc práce na zviditelnění se SPD, ale přesto se domnívám, že vystoupení předvolební pana Roznera byla katastrofa. Takže jsme se tady shodli,
když jsme se o tom bavili s nejedním členem SPD, že jsou velmi pracovití, velmi schopní lidé, kteří ale nemají ten dar vystupovat v médiích. Mě tam překvapilo, protože samozřejmě jsem to tenkrát viděl, tak viděl, já sledoval. Taky. A tak když tam vlastně byl ten pan Rozner v programu a měl tam přednést ten projev, tak jsem si říkal, no tak jako měl jsem z toho takový, jako mírně jsem mu nevěřil, kdybych to tak řekl, ale zvládl to dobře a teda musím říct, že jako byl to o 100% lepší dojem. Samozřejmě byl mezi svými. Měl to připravené. Nebyl v televizi. Nebyl, a nebyl vystresovaný, to znamená, jako by tam mluvil jako kultivovaně, dokonce tam i zavtipkoval a ten projev byl jako standardní, nebyl to vůbec katastrofa, jako nezakoktoval, mluvil fakt dobře. Nicméně umím si představit, že pokud člověk vůbec s tím nemá zkušenost a je to poprvé, kdy vlastně mluví v médiích a teď ještě to je někde třeba v terénu nebo není úplně na to připraven a je tam třeba hodně těch mikrofonů nebo hodně těch lidí, tak myslím si, že opravdu on prostě to nervově jako nějak nenujeme, protože to bylo jako fakt moc špatné. Víte? Já nevím, jak pak pokračoval, jestli se ještě někdy vyjadřoval, myslím, že ne. A tady ten projev tak. Nicméně politika funguje tak, že se přilípne nálepka, mnohdy to je i nezaslouženě, a jakmile se přilípne ta nálepka, taky, a teďka použiju slova Seneky, ani třemi páry pomluvu neodtrhneš a slovo vyštěné do úst zpátky nevezmeš. Takže to byla katastrofa, PR katastrofa. Přesně tak. Takže z tohoto důvodu je, si myslím, velice rozumné ze strany SPD, že byť nemám proti panu Roznerovi to nejmenší, já jsem s ním nikdy nehovořil, nikdy ani soukromně, ani nějak tady v rádiu nic, ale domnívám se, že pro média, mainstreamová média, která si vzala na mušku SPD nejtěžším kalibrem, takže je to rozumné řešení. Tak to byl, on byl samozřejmě snadná kořist potom už, protože to se vždycky, to byl vděčný, tedy vždycky už se to jakoby... A musel se k tomu vracet a rozmazávat. Už to už se nedá, prostě některé chyby už jsou nenapravitelné. Nevratné, ano. Nevratné, ale samozřejmě já myslím, že oni si zase někoho najdou. Jo, že on to tam někdo řekl, myslím, i v tom projevu. Oni obvykle, politici jsou vztahovační a paranoidní, takže to jako se musí brát s rezervou, ale někdo tam řekl, že vlastně se vždycky čeká na tu chybu, že někdo někde zamotá něco nebo prostě řekne něco nepřesně. Ano, nechoďme daleko, to mi Okamura se vyjádřil a já jsem potom na základě jeho vyjádření dělal speciální pořad o letech, že to nebyl koncentrační tábor v pravém slova smyslu a že tam nebyl plot pravém slova smyslu koncentračních táborů. Média z toho udělali, že řekl, že tam nebyl plot. On tam byl, ale byl plaňkový. Jo? Takže on de facto říkal naprostou pravdu. Potvrdili to i další, někteří dokonce historici, ale už jsem zase nedávno četl připomínku na toto. Takže tady ti politici, především stran a hnutí, které jsou tomu establishmentu jako veš v kožiše, tak ti jsou pod drobnohledem a musí si dávat sakra pozor na to, co říkají a jak to říkají. Takže opravdu si myslím, že je nejlepší cestou do těch funkcí, tedy těch mediálních politiků, kteří vystupují, dávat dobré rétory a otřískané lidi. Na druhou stranu, myslím si, že i když je to přesně tak, jak říkáte, myslím si, že pan Okamura už má zkušenosti na to, aby příště bylo opatrnější, protože ono se to dá čekat, jako jakmile bude něco trošku kontroverzního, že když se takhle, že se to vezme, to znamená, někdy je lepší si myslím jako předvídat nebo prostě nenaběhnout si. Samozřejmě, a na druhou stranu, vemte si,
při volbě důvěry vlády, tak ve svém projevu Tomio Okamura prohlásil, že v minulém složení poslanecké sněmovny neprošel vládní návrh na to, aby mohli volit do komunálních a krajských voleb i občané bez české státní příslušnosti, dokonce bez trvalého bydliště, pouze s přechodným bydlištěm. Ale přesto, že to neprošlo parlamentem tím minulým, tak minister vnitra současný rozeslal oběžníky do měst, kde se o tom hovoří. A na to reagoval pan Hamáček, já jsem to četl na Novinkách, že Okamura lže, že to není pravda, že lže a takový věci, že nic takového nebylo. A hele, my jsme se tady o tom bavili s panem Okamurou a následně mi poslali naši posluchači ofocený tento dokument z jednoho města, kde se to opravdu hovoří, a nehledě na to, že jsem dostal zase ještě další mail našeho posluchače, který mě upozornil, že když půjdu na stránky ministerstva vnitra, což jsem učinil, takže tam tento text, který Hamáček prohlásil, že to je lež, o kterém mluvil Okamura, tak tam je a dokonce podtržený, jsou podtržené ty nejdůležitější věty. Jo, takže tady vidíme, že i když ten člověk, mám na mysli Hamáčka, vrdlo lže, tak hází svou lež na člověka, který řekne pravdu, tedy na Tomia Okamuru. No, jenomže tak se to bude opakovat a nikdo už to nebude ověřovat. Takže to je prostě... Proto to ty politici dělají. Oni řeknou, že lže. Většina těch hlupáků, když to tak musím říct, kteří jsou sluníčkáři, tak to budeme zabernou minci. To prostě lidi berou to, co se jim hodí vždycky. Ano, no. Takže tady ten boj samozřejmě je, ale zase na druhou stranu, kdo by tomu věřil, že jo, co se tam říká a píše už dneska. Tak teď se vrátíme k tomu, popíšte nám, jak to tam tedy vypadalo, s kým jste tam hovořil, jestli tam byly nějaké ty zahraniční návštěvy, aspoň se o tom hovořilo, takže povídejte. Jako na to, že to byla konference takzvané extremistické strany, tak tam byl klid. A bylo to velmi jako kultivované, nic bouřlivého se tam nedal, až by člověk řekl, že to jako bylo tak jako ospalé, nebo neprostě... Nebyl tam prezident, ale ten asi 20 vteřin měl pozdrav, takže to jako samozřejmě asi, kdyby tam byl, tak by tam byl trošku více vzruchu nebo větší humbuk. Jo, ale byl to takový úplně jako, jak bych to řekl, civilní, v klidu, jako žádný výstřední věci, akorát co mě pobavilo, tak... jsem si uvědomil, jak vlastně mají novináři tragickou pověst. Což samozřejmě se není co divit, že jsem se tam chtěl zeptat jedné delegátky na něco a ta, když to viděla, když jsem měl tu kartičku pres, tak ta, když to viděla, tak prostě jako ten výraz to bylo jako že prostě ne, já jsem nervózní, nemám čas, a to prostě zdrhla, jako že a to až tam špitala nějakému jinému delegátovi, jak jsem si říkal, no, to jsme to dopracovali. A jsem říkal, že se nemusíte bát, já se jenom zeptám, jako to vůbec jsem neměl šanci. Takže to jsem si říkal, no, tak jako člověk by se nesmí divit, když jako neví, co to je, jestli jsem byl nastrčený z Kavčích hor nebo odkud. Ano, oni nevědí, samozřejmě. Takže to mě tam pobavilo. No jinak, říkám, jako já to nemám moc rád, tyhle ty konference, ale já jsem se tam tentokrát vlastně vydal hodně i proto, že třeba na té minulé akci, to byla ta prosincová mezinárodní konference, kde přijali Lepenová, Wilders a tyhle ty, tak tam právě bylo zajímavé, tam byli zajímaví ti zahraniční hosté, tak jsem nějak tak podvědomě tušil, že by mohl přijet někdo zajímavý i tentokrát a naštěstí se tak stalo. Takže já jsem tolik neřešil vlastně ty domácí věci, protože to každý si přečte, tak jako tam nebylo žádné asi volební drama, jestli kdo bude předseda. Naprosto to bylo jasné. Bylo jasné, takže jenom ten pan Rozner vlastně rezignoval. No, přijel Gerolf
Anemans, to je vlámský poslanec, teď už teda europoslanec, ale dlouho byl, asi 30 let, byl normální poslanec v tom belgickém parlamentu, ano. A byl i předseda chvíli strany Vlámský zájem, Vlaams Belang, kde teda usiloval, vlastně národní strana taky. A on teď je vlastně europoslanec, v europarlamentu je šéfem té frakce, kde jsou právě SPD, Národní fronta. Ano, to jsou ty národnické frakce. Já teď nevím ten název. Tebo studia, to mám v tom článku, ale teď... Myslíte hnutí, za národní státy? No, něco takového. No. Ale prostě v každý, vy si to najdete, jako teď... Je to, že jsou národní státy tam. No, prostě ta skupina... A jenom vysvětlíme, snaží se ti to poslanci, tato frakce se snaží o to, aby se negleichschaltovaly státy Evropské unie, aby každý z těch unijních států mu byl zachován ten národní charakter, to znamená s nadřazenou judikaturou, obchodem a tak dále. Jsou to snahy o, řekl bych, zličtění fašizující se Evropské unie. Je to ta opozice vůči té snaze o to unifikování, to smazání těch národů. Tak on je šéfem této frakce, s tím jsem potom dělal vlastně rozhovor po skončení té veřejné části, oni si tam pak řešili ty svoje interní věci, tak potom já jsem se s ním domluvil vlastně s panem Okamorou a s mluvčí paní Dolenskou, aby mi je tam poslali, protože já už jsem tam nemohl se k ním jinak dostat, tak vlastně oba přišli a s oběma, nebo to byl ten pan Anemans a pak tam byl ještě jeden francouzský europoslanec, Gilles Le Breton, a ten zase, to je profesor z univerzity v Le Havre. A ten mi zase jakoby vyprávěl o tom, co se děje v Francii, a tenhle ten Anemans, co se děje v Bruselu. Takže to bylo dobrý, takže já jsem si tam jakoby je vyspovídal a bude o tom jako reportáž. Tak v krátkosti, řekněte našli posluchači v krátkosti, co říkali o tom, jak to vypadá v Bruselu i v té Francii konec konců. No, ten pan Anemans říká, že Trump měl pravdu, když říká, že to je hellhole, jako ta vlastně překladu nějak špinavá díra. Ano. Že to je pravda, protože on říká, já chodím do práce, do toho europarlamentu, a tam to jako je hlídaný, takže tam se bát nemusím, ale už 300 metrů od toho europarlamentu začíná první ghetto. Takže tam samozřejmě ty kamery moc nejsou, takže on to popisoval, že to jako je samozřejmě špatný. Pak jsme se bavili o tom Junckerovi, jak dělal v ostudu, jak se zase zlískal. Prý ho boleli kyčle. Jo, to ho boleli kyčle a museli ho chytat ten ukrajinský prezident a finský, jo, tam... A potom mu pomáhá ochranka prezidenta Zemana. A on měl takový trefnej postřeh, ten pan Anemans, že vlastně ten Junckerův výstup, že symbolizuje vlastně stav Evropské unie. Takže asi delirium tremens. Jo, nějaké poslední stádium zjevně. A tak vlastně i to říká, že já jsem se optal hodně na tu náladu v tom europarlamentu, tak říká, že jsou samozřejmě nervózní, že jakoby posilují ty populistické strany, ano. Jak oni říkají. Jak to říkají? Populistické, ano. Oni říkají, oni vždycky řeknou, to je jediný jejich argument. Takže to, ale řekl to, co říkal víc, tak ještě vlastně bude ještě v příští v 8. šifře, protože do týdne to už to nemohlo jít, to už byla v tisku, takže to bude v srpnový šifře a na web jsem to taky dal, takže se to můžete kouknout na webu, jakým stylem budou ty ostatní články, tam říkal, snažil jsem se, aby to nebyla nuda. Takže se můžete, vlastně dneska jsem to tam dával, takže dneska je to na našem webu celá ta reportáž z té soboty. No a jenom ještě k tomu, to mě zajímal ještě víc možná ten pan Le Breton, kterého jsem se ptal právě na tu situaci ve Francii, ano, že tam probíhají obrovské demonstrace, ano. O kterých samozřejmě tady nevím, ani slovo. Já jsem se říkal, no tak já jsem tam teď nebyl, tady nám to nechtějí říct, tak jako povídejte. No tak říkal samozřejmě, že tam protestují i třeba důchodci, kteří nikdy neprotestovali, vlastně všichni. Jo, že to není jako, že by byli non-stop všichni, ale že je hodně těch demonstrací jako všude. Takže zkrátka Francouzům se to už přestává líbit. Ano.
Protože on říká, že ten Macron, že oni vlastně, jako on měl to skvělý PR, že tak si měl dobrou kampaň, když dělal dřív u těch Rothschildů, tak ano, asi... Ano, to zaplatili. Asi nebo prostě určitě ty vazby nebo ty skupiny nějaké za ním stály, tak oni že ho volili a teďka koukají, co opravdu dělá a jako jsou z toho překvapený, protože on dělá ty liberální takzvané reformy. Ano. Jo, takže prostě, já nevím, tam chce zvýšit daně. On v podstatě dělá prostě opak toho, co sliboval v kampani. No, a opak toho, co by bylo samozřejmě dobrý, co by bylo dobrý pro ty lidi, zem, takže oni jsou z toho úplně vyděšený a tak demonstrují. Já jsem se optal, jako, jak, kdyby to porovná, že u nás mají Francouzi pověst jako notorických demonstrantů, tak jestli je to jako ten jejich standard, ale říká ne, že tohle je mnohem víc. Jo, no a pak samozřejmě mluvil o těch městech, o těch čtvrtích, jak se mění v geta, jak vlastně už ten stát absolutně nad těma čtvrtěma ztratil kontrolu. Ano. Takže když tam hoří auto, no tak tam hoří auto, ale tam už nikdo nevleze ani policajt. Pane Vidláku, oni nejenom se ztratili kontrolu, oni rezignovali. Oni už to neřeší. Protože tam nikdo nechodí už a policajti taky ne, že ty, jak je tam tenkrát upalovali a mlátili, tak jako už taky mají toho dost. Dávají hodně výpovědi. Ano. A vlastně nezvládají to psychicky, tak jako to se nedivím, že jo. Navíc oni nesmí být ozbrojení. No tak to je úplně nesmysl. A říkal, že teda je to udělané tak, že vlastně udržované v pořádku jsou hlavně ty turistické čtvrti, abyste mohli na Eiffelovku, Champs-Élysées, aby to pak mohli dělat záběry do zpráv. Hmm. Když tam je taky ta skleněná stěna, jsem viděl před Eiffelovkou. Takže ano, to je. tam se může chodit, tam je to dobrý. Ale pak samozřejmě jako ty předměstí, to je úplná katastrofa a různě i v různých městech. On říkal i to, i ten Le Havre, kde dělá toho profesora, myslím, práva, takže to se taky mění v ghetto. A já jsem ještě mluvil s jedním známým, který byl v Montpellier a říká, že tam byly normálně za bílýho dne v centru města a že měl tam nějaký dvě kamarádky, který si potřebovali jenom odskočit na toaletu někde v kavárně. A fakt to nebylo v žádným ghetto, žádný čtvrtí, jenom v centru, až je tam začali otravovat tyhle ty různý vandalové, nebo jak se potulovali, že neměli co dělat, tak prostě provokovali, nebo to tak, že sklopil hlavu, nereagoval, že on vlastně přišel jako konfrontačně, jestli jako má problém. Tak jsem na to nereagoval, to, že jako naštěstí dali pokoj, ale že to bylo asi v 5 hodin odpoledne a jako, že teda měl strach. Brý by neměl, teď ve Francii je kriminalita těch migrantů už ani neevidovaná. Protože no, to nestačí evidovat. Ale v Německu kriminalita klesla, pač je vyřadili ze statistiky. Samozřejmě, ano, z Německu oficiálně. A na druhou stranu, ale šéf německé policie přiznal, že tam je každý den útoky nožem, znásilnění a tak dále. Takže oni totiž to dělají tak, že to vyřazují z té evidence. Takže to byly dva ty rozhovory. Dělal jste tam taky nějaké povídání s členy vedení, s Tomiem nebo s... Ne, šlo to proto, že oni se vraceli vlastně potom na tu svoji část, jakoby beznovinářskou. Takže on měl, Tomi Okamura měl tiskovku a tam se ho ptali v podstatě jako tam nebylo co moc. Jakože on řekl nějakou tu vizi a to jsou ty, to tady určitě říká pořád ty svoje představy, názory, takže tam byl. Ale co mě zaujal takový vlastně moment, že jak když jsem si vyžádal ty dva zahraniční hosty na rozhovor, to belgického a francouzského europoslance, tak pan Okamura vlastně, že to byl, tak říkal, jo, to je dobrý nápad, já se zeptám novinářů, jako kolegy, že jestli taky s nimi chtějí mluvit. A byli tam jako Prima, Česká televize a Český rozhlas, tak nikdo neměl zájem. Vlastně nikdo, takže oni, jako já jsem vlastně měl pro sebe, tak já jsem si je vyspovídal, jsem potřeboval to článku, ale vlastně mě to překvapilo. A říkal jsem si, to je divný, tak jako vlastně co šéf jedné frakce v Europarlamentu, Francouz, Francie, tam mě to zajímalo. Vydláku je to logicky. A pak, no, jako je, pak mi to došlo. Samozřejmě jsem si říkal, no jo, jenže tak by se jich zeptali a oni by řekli, jak to tam vypadá, tak... Co, oni přece by nemohli psát to, co se tam říkali ty lidi, protože to se tady u nás nepíše. Podívejte se například,
o tom, že jsou ty demonstrace ve Francii, tak se nepíše, nemluví. Jediné, co se říkalo, že francouzští fanoušci po titulu mistra světa začali demolovat auta a to, ale když jsem potom viděl na sítích, ne na těch sociálních sítích ty videa, tak jsem si říkal, sakra, proč to slavili ty tmaví? Francouzi. No a pak jsem si říkal, no teď se podívejte, jak na složení francouzského týmu, tak... Ne, tak jasný. Samozřejmě to víme, že vlastně... Ale oni z toho se to zvrhlo potom v rabování násilí a zapalovali auta a takovýhle věci a policajti tam vůbec nebyli a když tam byli, tak utíkali. No tak bohužel, no. Takže to si umíte představit, co by to třeba primě, nově nebo Českým rozhlasu říkali, jak by to oni mohli prezentovat. No tam by se to blbě... Jako to by se to blbě nějak komentoval, nebo kdyby řekl, jako, tak dalo by se to asi nějak udělat, ale je to lepší to neudělat, lepší přesně to ignorovat. Tak, přesně tak. Takže to bylo docela takový, tak jako mě to nevadilo, já jsem aspoň na ně měl čas a oni byli rádi, že zase jako... Další otázka na vás z jiného soudku. Protože se za to zajímáte, píšete, určitě jste zaznamenal, když se hlasovalo o důvěře vlády, tak tam byli protestující přímo před tou budovou sněmovny a policisté to neřešili. Přitom tady od roku 2015, od 17. listopadu, je přijatý zákon o tom, že od vyjmenovaných státních vládních budov se nesmí 200 metrů od nich protestovat. A to se právě vytlačovala policie protestující potom už od Strakovky. Ale co říkáte na to, že ti policisté je tam nechali, když protestovali proti Babišovi a proti komunistům, kteří je podpořili. A ten velitel těch přítomných policajtů řekl, že byli v pohotovosti a že čekali, jestli se něco bude dít nebo nedít. A když se nic nedělo, takže nezasahovali. Co říkáte na to, že ti policisté vědomě porušili teda zákon, který kvůli těm demonstrantům přijali? Je to otázka, jestli to fakt bylo vědomě, jestli jako to opravdu věděli. To už museli asi vědět. Jo. Ne, protože taky jsem se kolikrát setkal s tím, že třeba někdy vlastně ti policisté sami měli jako zmatek v těch různých předpisech, co se smí, co se nesmí, ale tohle by asi vědět měli, takže no... Já nevím, ale jako vždycky je tu nějaký dvojí metr. Dvojí metr. Takže asi takhle, můžeme si zkusit společně představit to, kdyby to bylo, já nevím, třeba proti Marrakešské dohodě nebo Istanbulské umluvě, jestli by to takhle bylo taky v takovém poklidu. Ale to už na té prosincové konferenci, kde... Tenkrát jsem taky z toho dělal vlastně tu reportáž. Bavili jsme se o tom, tak tam jsem se bavil vlastně s tím nějakým francouzským novinářem, tak ten říkal, že to je vlastně všude stejný i v té Francii, že když jde demonstrovat jako někdo z té v uvozovkách správné strany, takže ta policie to tak jenom kontroluje, jenom na to kouká, když jdou ty špatný, tak ty vodní díla se prostě zapínají mnohem dřív a mnohem snáze. Ano, to jsme viděli i v Berlíně, když tam protestovali AFD proti zvýšené migraci, tak je rozehnali děli a když tam dělali bordel, když to tak řeknu, Antifa, migranti, tak se nestalo vůbec nic. Chtěl jsem se zeptat na další takovou záležitost, která by mě zajímala na váš názor. Co říkáte tomu, že za prvé vládu, menšinovou vládu podpořilo KSČM v rozporu se všemi jejich idejemi od samého vzniku v roce 1921? A druhá otázka, zdali se domníváte, že tato vláda, a to já se toho ptám každého našeho hosta na jejich názor, včera tady byl pan Jaroslav Bašta, tak jsem se ptal taky, a budu se ptát každého, jestli se domníváte jako pozorovatelé a popisovatelé politických dění, jestli ta vláda vydrží do konce volebního období. No, co si myslíte? Do švestek. já nevím, ale jako... Já
skoro si myslím, že to nějak prostě vydrží, že to nějak budou takhle to pitlikovat jako doteď, že to snad nějak doklepou, protože je to celý takový divný už od začátku, už jsme se o tom bavili minule, že to už člověk snad říká, že jako tak vydrželi už dost dlouho, tak teď zase jo, teď vyměnili opisovače, tak zase tam přijde někdo jiný, jako ty lidi, což je stejně nikdo nezná. Víte, tady je jeden nový aspekt. Já když jsem se bavil s bývalým místopředsedou KSČM panem Josefem Skálou, tak on, než ho na tom sjezdu vyloučili, ale i teď je furt z toho vedení, z toho vedení, tak on i teď má kontakty, tak tam jim Andrej Babiš komunistům slíbil spoustu pašalíků, dozorčích rad, správních rad, a nejenom pro poslance, ale i pro lidi z těch krajských úrovní, z těch hlasovacích, té hlasovací mašinérie. Ale teď Andrej Babiš prohlásil, že za podporu vlády, menšinové vlády, ANO a ČSSD, žádné pašalíky ve formě dozorčích správních rad a dalších institucí státních a polostátních firem pro KSČM nebudou. A taky prohlásil, že se budeme mít líp. Já jsem zvědav právě, myslíte si, že opravdu nebudou, anebo to je zase jenom jedna z jeho lží? Jako tak to se nikdy neříká, jako to se něco říká a něco dělá. Jako, já myslím, že to je v obchod, jako proč by to jinak podporovali? No právě. Vemte si ten paradox, jako komunistická strana podporuje tady velkou oligarchu. Prostě to už je samo o sobě, tak jako přece to nebude dělat, jako z ideologických důvodů to nedává smysl, takže to musí být z nějakých jiných praktických důvodů, možná ví, že už nikdy nebudou tak blízko. Na druhou stranu, pan Babiš je znám tím, že jeden den řekne něco, co druhý den popře. Tak nebo něco jiného úplně u nás a něco v Bruselu. A to je taky další věc. Protože oni totiž tyhle ty dozorčí a správní rady jsou ze zákona veřejné a ten tisk a ta média se to dozvědí. Takže to... To bude zítra nebo pozítra. Já vím, ale... Tak on z toho vždycky bude vlastně. Myslíte si, že on bude... On dělá proti zájmům národa dělá kroky. Myslíte si, kdyby byly přece jenom z nějakého důvodu předčasné volby, že by opět dostal tak vysoké procento? Já myslím, že jo. To ty lidi nevidí, co to je zač? Já myslím, že tady to funguje trošku jinak. Vysvětlete, protože ty, jak to vidíte. Andrej Babiš je ohrožením pro ty staré struktury nebo pro ty etablované strany nebo ty politiky, kteří tam byli doteď. A je to... Myslím si, že z toho důvodu, že právě on jako nedělí se tolik, nebo nejede, je to individualista, že on vlastně chce všechno řídit a všechno vlastnit. Prostě jako je to firma, ale jeho... Ano, on chce řídit stát jako firma, diktátor. No, takže oni jakoby ví, že vlastně i ty zákony vlastně, co dělá, i ty všechny, tak to prostě ohrožuje i ty samotné politiky, kteří taky mají vlastně svoje firmy a to, takže oni vlastně ví, že kdyby tu moc měl ještě větší, ano. Tak přesně, ne, politici. Ty, politici. Jakoby ty, kterým on proti němu brojí. Jo, jasně. Takže oni se bojí vlastně sami, vlastně právě proto oni do něj tak šijou. To znamená, oni po něm jdou, ale tím, že oni sami mají máslo na hlavě, mají tak špatnou pověst, tak čím víc oni po něm jdou, tak ty lidi už mají zvyklý, že na koho se útočí, toho brání. Ten se volí. Jako čím víc vlastně oni budou říkat, že je lump, čím víc pan Kalousek bude jakoby vystupovat, tak to je jedno, že jestli má nebo nemá pravdu. Ale prostě ten efekt je vlastně úplně opačný. Zákon akce a reakce, to znamená, tady je akce proti Babišovi, tak my ho podpoříme. Přesně, protože... oni uvažují, jako, že když po něm tak jdou, tak to dělá dobře. Jenomže možná si fakt neuvědomují, že možná jako opravdu ještě horší. Přesně tak, ono to vypadá totiž tím, co hovoří,
tak to vypadá líbivě. On například tady prohlásil, že nesouhlasí s přerozděláváním migrantů z Itálie, tak jak to žádal italský premiér Conte, a hovořil o tom i ministr vnitra Matteo Salvini, a na druhou stranu pošle do Lucemburku svého tehdy ministra vnitra, který se nepostavil tak, jako Maďarsko a 7 států a 3 se zdrželi proti Dublinu 4, ale naopak se pan Metnar zařadil mezi 18 států Evropské unie, které projevili ochotu o tom Dublinu dále jednat. Takže on na jednu stranu říká ne a na druhou stranu jeho člověk říká ano, budeme o tom jednat. No budeme o tom jednat, co za to. Tak, přesně tak. To je další věc, která by mě zajímala. Jak se, pane Vidláku, díváte na působení Pirátů? Piráti teď podle oficiálních těch, já tomu říkám zaplacených těch no. mediálních agentur, tak i oni přiznali, že ztrácí. No. Co říkáte na jejich... Teď se prohlásilo, prosím vás, že pan Bartoš našknul pana Babiše, že mu vykrádá program. Jako Babiš Bartošovi. Škoda, že nemáme vážení posluchači televizi, protože to byl krásný široký úsměv pana Vidláka. No, jako já už se člověk fakt, jak se to všechno smazává, ty to rozdíl, to se přece úplně jako ztrácí. To jako uvedu jenom ten takový příklad, jak jsme se tady bavili o té cenzuře e-mailu. Ano, ano. Ochodem pořád pokračuje, zjistil jsem, že tiskali a tyhle ty, že ono to někdy takový ty běžný maily chodí, ale z přílohy a to taky cenzurují, takže ono to zase tak neskončilo, jak to vypadalo. Ano. Ale když jsme se o tom bavili, tak jsem říkal, to přece není možný, že to jediný, kdo to řeší, je ten podvýbor pro svobodu slova médií nebo co, a ten řídí komunista, jedinýho to zajímá komunistu, svoboda slova, tak jsem říkal, jak to je nějak naopak. Tak to, že třeba na Piráti, kteří by měli křičet nejvíc kvůli té cenzuře, tak těm to bylo úplně jedno. Ty to ještě obhajovali. Až teda, abych zase jim nekřičil, tak tam byl, myslím, jeden nějaký rozumný poslanec, který o tom psal, který s tím nesouhlasil, zase pak ten zbytek s tím souhlasil. Takže na tom bych jenom ilustroval, že vlastně sovy nejsou tím, čím se zdají být. Na druhou stranu, oni se neustále prezentují tím, no, že musíme být humánní, a humánní znamená přijímat chudáky migranty. Tak jako to je jasný, že vlastně Piráti jsou na té liberální straně, ale mě spíš překvapilo, že ani ta jejich původní témata, kdy ještě byly normální, nebo kdy ještě znám třeba toho Ivana Bartoše, kdy z dřívější doby, kdy vlastně oni opravdu třeba bojovali proti tím smlouvám ACTA. Ano, ano, to já si pamatuju taky. A tomu všemu tak jako najednou mám pocit, že teda už vůbec proti ničemu takovému nevystupují. Že to se tak zapluli, že tam řeší ty svoje nějaké věci, ale už vůbec neřešíte, co řešit mají. Tak jak to, že Pirátům nevadí cenzura? Jo? Nebo jak to, že jim vlastně nevadí neobjektivní spravedlnosti třeba, svoboda slova tady není. Nevadí. Víte, oni ty Piráti tehdy měli v tom programu hlavně tu svobodu slova, svobodu internetu, ale v tomto a taky neuspěli ve volbách. Teďka, když se dostali pod vliv muslimského předsedy Evropské rady Pirátů, to je muslim, myslím, že někde z Holandska, světoví Piráti, protože to už je dneska světová strana, tak teď je to taky muslim a sídlí v New Yorku, tak najednou, když oni od toho svého dobré části programu ustoupili, tak najednou dostali peníze, najednou byl Bartoš pořád zván do televize a najednou se tam dostali a najednou dostali ještě tolik procent. Umíte to nějak vysvětlit? No, tak jste to sám teďka popsal, že jo. Jako ta časová, řekněme,
Ale já myslím, jako proč je ty lidi volili? Jo, takhle, no tak to nevím, no protože já myslím... Tam ty finance, to je jasný, jo, ale to proč je ty lidi volili? Myslím, kvůli té image, prostě kvůli tomu, že oni prostě ty lidi kloužou po povrchu, proč volili Macrona, Francouzi, kdyby věděli, co bude dělat, tak už ho ti nevolí, tak prostě panák naleštěný, má dobrý mediální a PR tým, řekne mu, kdy se má usmát, co má říkat, hlavně co říkat nemá. Ano. A tak vyhraje, no, a pak všichni se diví, co to vlastně je za, jako, co on dělá, on zvyšuje daně, jak to, no, že to všechno dělá naopak. Takže to už je pozdě, no, tak tady taky, oni prostě měli ten autobus, jakože byli tak jako rebeleští, to zase byla ta takzvaně protisystémová strana, ano, jenom, ano, že... Protestní hlasy. Protestní hlasy, jenom, že zdá se, že jako najednou do toho systému až podezřelé hladce zaplula. No a přidali se samozřejmě k tomu bloku, který popírá demokracii. Demokratický blok, když to přeložíme do češtiny, takže blokují demokracii. No, to je takový jako orwellovský newspeak. Ano, přesně tak. Takže máme ještě čas, takže se mám na další zajímavou otázku, na otázku, která by mě zajímala vaše odpověď. Jak se tváříte, nebo co si myslíte v současné době o konání prezidenta Miloše Zemana? On teď v poslední době udělal několik věcí, se kterými já mám problém. Jsem strašně zvědav a ptám se, jestli si myslíte, že on bude ratifikovat, až přijde ta doba Dublina, nebo ne? To nevím, ale co se týče toho konání, tak jako mě třeba od začátku se úplně nelíbilo to jeho spojenectví, ten pakt s Andrejem Babišem, protože tam bylo až příliš zřetelně vidět to účelové ohýbání vlastně té ústavy, těch pravidel, jakože tak to uděláme, aby to sedělo na míru. A to se taky děje, tak řekl, no tak co, tak budou dva ministři řídit jeden rezort, je to jedno. Jo, že jako tam samozřejmě to není úplně asi pozitivní, tak jako ono zase to vyvažuje nějaký jiný skupiny nebo nějaký jiný síly, že? Ale myslím si, že to až příliš nebezpečné, když vlastně ten tandem, jako, nebo když ten prezident pomáhá tomu Babišovi, tak to se mi třeba nezdálo už na mě začátku. Taky ne, ale... ale samozřejmě té politika, tak tam se dělají nějaké ty mocenské dohody a tak, ale co se týče té vaší otázky, přál bych si, aby to neratifikoval, ale nejsem si tím úplně tak jistý, protože zase nevíme, co se děje v tom zákulisí. Přesně tak. Já jsem si myslel, že kdyby to, možná jsem naivní i ve svém věku, ale kdyby on to podepsal, tak by popřel všechno to, s čím vystupoval na mezinárodním fóru, kde odmítal migraci a tvrdil, žádní migranti by se neměli do Evropy posílat, ale měli bychom řešit problémy u nich v jejich zemích. Otázka je, jestli už to stejně dávno není rozhodnutý. Přesně tak, to nevím, protože já totiž, abych se vám přiznal, a myslím, že i vy máte obavy z toho Dublinu z jednoho prostého důvodu, protože zatím platí Dublin 3, kde se hovoří o přijímání legálních migrantů, kde jsou vyjmenovaný důvody pro tu legalizaci. Ale Dublin 4 a propojený s Marrakešem v podstatě od každého, kdo se rozhodne žít na úkor evropských daňových poplatníků a mít se jak prase v žitě a je tady beztrestný, tak z toho udělají legálního migranta. Tak nevím. Co říkáte na dění v Itálii? Teď musíte konkrétně... Mám na mysli to, že minister vnitra Matteo Salvini odmítl tam přijímat ty lodě s těmi migranty a v jednom případě mu jeho příkaz změnil italský prezident, který není naladěn protimigračně, ale opačně. A zrušil mu to. No. Není to precedens? Nezačíná to vypovídat o tom, že se tam něco bude v té Itálii zase dít? No tak samozřejmě, ale když se podíváme zpátky do doby minulé nebo do pár let nazpátek, tak
Teď třeba, když byly problémy v tom Řecku, tak tenkrát přece rezignoval ten premiér Papandreou, a hned tam dosadili nějakého Goldman Sachs bankéře nebo někoho, vlastně to všechno. A v Itálii to taky bylo, tam byl přece, to byla ta linka Goldman Sachs a nebo Světová banka, a teď si to tam vlastně obsadili a dohlíželi na to, no tak jako bylo by asi iluzí se domnívat, že prostě nebudou to sabotovat, že nebudou na to vlastně tlačit, a ten souboj pořád probíhá, takže jako samozřejmě precedens to je, ale já myslím, že jako pokud ještě někdo hledá tady nějakou demokracii, tak že už to bylo porušeno tolikrát, nebo že vlastně se to dělá, stačí se podívat na, jak se přijímala Lisabonská smlouva, nebo jak se dělá tohle, takže kvóty teda neprojdou, tak si uděláme jako Dublin a ještě řekneme pro jistotu, že kdo to nepodepíše, jak nedostane peníze. Ano, já jsem tady měl v pondělí ekonoma Karla Janka, který tady počítal, že my dostáváme přibližně 2/3 peněz, které odevzdáváme. Ta celková částka fiskální se může zdát jiná, ale ti ekonomé, kteří lžou národu, tak ty nepočítají samozřejmě úmyslně s tím, že ty dotace na ty různé, a já podotýkám mnohdy nepotřebné akce, tak nejsou 100%, ale vždycky se to musí doplatit z rozpočtu státu. Ať už se jedná o města nebo o malé obce. Takže to se musí jako odvod k tomu započítat. Myslíte si, že kdyby tedy, tak jak to říkal Orbán, kterého mimochodem Maďarům závidím, který řekl, když nám udělí Evropská unie sankce, tak přestane platit poplatky. Proč to neuděláme my? A nenecháme se vyloučit? Tak, jak to vyhrožovali i Juncker a další, vyhrožovali Maďarsku. No tak, protože asi není zájem, že? Nebo jako tak my jsme přece jako hodně pro bruselští a pro američtí, nebo naši politici. No my ne. Ano. A naši politici. Takže to ten trend jako se nějak nezměnil. Jo? Když tam vystupuje pár lidí proti, tak ten politický mainstream, ten je jasný. To je jako všechno západ skvěle a východ všechno špatně. Ano. Máme chvilku před 8 hodinou, před přestávkou, tak velice rychle a velice krátce poslední otázka před přestávkou. Jak se vám, pane Vidláku, zamlouvá právě začínající předvolební boj do komunálních voleb a do voleb do třetiny senátu? Mám teď na mysli, že teď téměř na poslední chvíli, za chvilku bude termín, kdy budou mít odeslané kandidátky. Hnutí ANO v Praze vyškrtlo 4 další kandidáty a nahradilo je jiným. Nejdřív do čela, to znamená jako jedničku lídra, dali Patrika Nachera, pak ho vyměnil pan Babiš direktivně za milionáře nebo miliardáře z Tuchlíka, nebo jak se jmenuje. Jak se na tohle to díváte? No tak je to jeho firma, ne? Tak jako tam stačí, když se podíváme přece na tu vládu, tak když se na ní podíváme, tak tam prostě ty lidi mají různé vlastně vazby zase na ten biznis. A to tak, jako on si tam prostě všude dosazuje loajální lidi, kteří prostě dobře kývají, vlastně plní ty svěřené úlohy, a vždycky, když někdo z toho nějak jakoby vybočí, tak prostě mu zatne tibec, nebo začnou vycházet napřed třeba články v těch jeho novinách. Tenkrát přece takhle byla vyštípána ministrině Válková. Ano. Že to vlastně začalo v Lidových novinách na Mladé frontě, vlastně ta kampaň proti ní až... A přitom to byla jediná ministryně spravedlnosti, která chtěla opravdu reformu, správnou reformu té justice. Kdo by tady chtěl a právě reformu. Proto musela vypadnout, že? No ne, ale hlavně jako kdo přišel pak, že jo? A pak kdo přišel pak, pan Pelikán. Ten příšerný. Ano, ten tak. Vážení posluchači, máme 20. hodinu, my si s panem
Milanem Vidlákem půjdeme trochu napít, protože tady máme opravdu ve studiu hrozné teplo. A vy si mezi tím můžete přečíst třeba i tu repku z toho sjezdu SPD, to kterou taky mám na webu, nebo si dát bazén nebo něco. A po přestávce, nebo už teď můžete psát připomínky, dotazy na pana Vidláka na telefon 731 720 756 a od 7:45 můžete i volat přímo do vysílání. Takže my si teď dáme chvilku 4 hodinky hudby. Máme po přestávce, vážení posluchači. A já tady ještě jednou vítám pana Milana Vidláka, šéfredaktora časopisu Šifra. Pane Vidláku, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Vážení posluchači, teď je místo pro vás. Zapínám studiový telefon, jen co najdu příslušný kabel. Tak, je zapnuto, můžete psát SMSky nebo telefonovat na číslo 731 720 756. A ještě než se roztelefonujete a rozepíšete, tak mě by, pane Vidláku, zajímal váš názor na schůzku, zabrousíme do světové politiky, Trump-Putin. Američané tvrdí, že Putin byl jednoznačně vítězem, Trump tvrdí, že on. Tak jak to vidíte vy? No já myslím, že hlavně, nebo mě hlavně pobavilo, jak jako, jak byli všichni nespokojení z toho, že to proběhlo v klidu. Jo, jako najednou, tak může někdo zklamaný z toho, že nedošlo k nějakému konfliktu nebo vyhrožování, ale že se v podstatě docela shodli nebo prostě se bavili na nějaké té úrovni, ne tak konfrontační, to vlastně mírnili všechny ty věci, které tam probíhají. Vrátíme se k tomu, teď máme telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano. Šárka z Plavy. Zdravím. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapala, a zdravím i pana Vidláka. Já bych se jenom chtěla zeptat na váš názor k jedné věci, kterou moc dobře nerozumím. Týká se to toho volání těch cizinců z Evropské unie. Trošku jsem se snažila v tom najít nějaké věci, do kterých bych se mohla nějak chytit. Našla jsem akorát pár věcí, že snad z hlediska českého zákonodárství, tak ten zákon není jako vůbec jako v rámci České republiky na světě, to znamená, že my ho nemáme. Druhý názor je ten, že i když ho nemáme, že musíme dodržovat vlastně jakoby nařízení Evropské unie. A třetí, co jsem se s tím jakoby setkala, takže to byl z Evropské unie pouze návrh. Takže já teďko nevím, jak se v tom zorientovat, jestli teda opravdu těm cizincům bude umožněno volit. Že mě třeba známá, která byla loni v obecním zastupitelstvu UL, tak říkala, že prostě nedovolili jedné Slovence, prostě ačkoliv chtěla volit, tak jí to nedovolili. Takže teď já si myslím, že kolem to bude docela velký kolotoč. A zajímal by mě váš názor, jak si teda myslíte, že by to mělo být, nebo co se kolem toho bude dít. Chcete, pane Vidláku, nebo mám já? Takže oba, můžete poprosila oba dva. Tak nejdřív teda já. Byl tam návrh, ten návrh zní, já to mám tady na mailu, ten oběžník, který dostali radnice, a kde se hovoří o tom, že občané Evropské unie, kteří mají alespoň trvalé přechodné bydliště, aniž by měli českou státní příslušnost, tak mohou se zúčastnit voleb a být voleni do obecních a tedy komunálních volbách a do krajských voleb. Tento zákon neprošel minulým parlamentem, tudíž nemůže být uveden ve sbírce zákonů, nicméně ministři mají právo dávat, nebo já nevím, výnosy. A toto je jeden z těch ministerských výnosů, protože to tam už bylo dokonce rozesláno. Já teda jsem dlouholetým zastupitelem a teďka potom jsem tam ještě nebyl na radnici, ale chystám se na radnici, abych se na to podíval. Nicméně jeden náš posluchač mi volal dokonce do rozhlasu, sem do rádia, kde říkal, že si to našel po nějakém hledání na oficiálních stránkách ministerstva vnitra,
kde ty dokonce tyto části, které se týkají těch voleb cizinců, jsou podtržené. O co jde? Jedná se o to, že nemohou volit ilegální migranti, ale mohou volit jenom lidé z Evropské unie. Ale vemte si, co se může stát. Z Německa sem přijede do nějaké obce 60, 70, já nevím kolik, Turků, muslimů. Oni jsou občany Německé republiky, oni jsou občany Evropské unie, v rámci Schengenu se mohou přijet, přihlásit se k přechodnému pobytu u někoho za peníze třeba a mohou volit. To znamená, že oni si tam mohou dát kandidáta, pokud to neudělali, tak mají smůlu, že za chvilku se to bude uzavírat a mohou takto ovlivňovat volby. Tak jako se to, prosím, stalo už ve Velké Británii. Takhle tam už ovlivnili v podstatě volby, například v Londýně, tam je starostou nebo primátorem, je tam Khan, je to muslim, džihadista, skrytý. V Sheffieldu je primátorem 29-letý džihadista muslim a v dalších a dalších městech a obcích. Tak toto je nebezpečí a když si se podíváte na oficiální stránky ministerstva vnitra, tak tam tento výnos, tento dokument najdete. Děkuji za vysvětlenou, ale přece bych se ještě u toho zdržela. Měl jste u sebe pana Okamuru a tam jste říkali, že tady to už bylo jakoby v návrhu, no pan Okamuru si tam byl návrh, aby tohle to neprošlo. Takže když vlastně to není to schválen, dokonce jako Hamáček může udělat úplně, co chce sám od sebe, nepotřebuje tomu požádání nikoho. Paní Šárko, já jsem teďka říkal, že to byl ten návrh zákona ve sněmovně, minulé sněmovně, tedy za Sobotkovy vlády, neprošlo. Neprošlo ano, to. O tom mluvím, ano. A tím pádem on, protože to je návrh Evropské komise, která je nadřazená českému právu podle Lisabonské smlouvy, tak minister, i když to neprošlo, může vydat výnos. Takže to je čistě jenom na panu Hamáčkovi. To není moc dobrý teda. Není to dobrý. Není to dobrý a je to na lidech, prosím vás. A je to potřeba říkat lidem, kdyby se vám náhodou objevili na, takhle, když ti lidé by sem se tady přihlásili, tak vy podle zákona 106, to je zákon na poskytování svobodného poskytování informací, se můžete zeptat na obcích, zdali se tam náhodou neobjevily nějaká nová jména přechodných bydlišť cizí. A pak... Ale oni by museli být nahlášení u někoho, kdo má trvalý bydliště. Je to ano, asi jo. Ano, ale ono to stačí, hlejte, víte, jak se to dělalo v některých vesnicích za minulých komunálních voleb? Se opakovali asi v 5-6 vesnicích, se museli opakovat na nález ústavního soudu, kde se tam přihlásilo najednou 30-40 lidí na jednu adresu. Na jednu adresu, tím pádem měli právo soukromíka, člověka, měli právo volit a úplně ovlivnili výsledky těch voleb a pak se zase odhlásili. A to je přesně ten samý případ, takže já se obávám a říkám, lidi si musí toto ohlídat sami na těch obcích, v těch komunálních volbách. Jestli ještě můžu poprosit pana... Vidláka, pane Vidláku, co by k tomu? No, mě zaujal, já bych jako už neopakoval, nebo vy jste podal k tomu poměrně obsáhlý výklad, ale jenom mě v téhle souvislosti zaujal nedávno Václav Klaus mladší, který si stěžoval v parlamentu, že v podstatě jsou to jenom hlasovací panáci, že vlastně oni tam jenom furt přijímají nějaká ta nařízení z Evropské unie. A tohle je zrovna jako jedno z nich, že v podstatě my to ani nemusíme tady o tom jednat, my nemusíme tady na to mít zákon, ale jako může to i tak platit, jo? Takže jak to asi pak může vypadat do budoucna. A nechápu teda, co je na tom jako demokratického, když ještě uvážíme, že vlastně největší
v podstatě absolutní moc má Evropská komise, i ten Europarlament je tam vlastně jenom na, na ozdobu. Ten jenom může jako říct, že se mu to nelíbí, ale... Europarlament nemá zákonodárné právo, on může neschválit výnos Evropské komise, ale tato v podstatě dá znova a už se to nedá hasovat, že jo? No, jenom krv postní dá koňák a už koňák a je to jede. Takže takhle. A, takže to je k tomu a jinak samozřejmě tam právě to bych zdůraznil, tenhle ten princip, že ona je to třeba jako jedna věc a v tuhle chvíli to tak jako by ještě nemusí vypadat jako dobrý, to není, ale ještě to není tak jako... Jako třeba v té Anglii. Jako v té Anglii, nebo tak, takže to jsou takové ty malé, malé věci. Salámová metoda. Jenomže pak, až půjde do tuhého, tak se prostě nařídí. To bylo to stejné, tak jako nechcete kvóty, tak půjdeme na to, vyhodíte nás dveřma, tak my vlezem v oknem. Přesně tak. A ještě jednu malou poznámku. Podle Lisabonské smlouvy, kterou jsme podepsali, tak... je nadřazeno evropské právo národním právům jednotlivých členských zemí, takže podle pana Václava Klause se schvaluje jenom 20% zákonů, které by měly platit, a 80% zákonů se jenom odhlasuje bez rozpravy, protože jsou nadřazené českému právu a my proti tomu nemůžeme vůbec nic udělat. Slyšela jsem to taky, nebo četla jsem ten článek, tam dokonce bylo řečeno, že třeba ti poslanci to odhlasují, aniž by znali text. To se děje běžně. To se děje běžně. Podívejte se na přímý přenosy, že vždycky stojí jeden ten poslanec té které strany, má určené místo a ti ostatní se dívají na něho a hlasují tak podle něho. On hlasuje první a všichni ty poslanci zvednou ruku nebo nezvednou. To se děje v tom parlamentu už hodně dlouho. To je běžná záležitost. No, tak to je, jak jsem včera mluvila o tom, jak jsem k vám volala, že ta vláda mě prostě štve, že to není vůbec nejde jim vůbec volit. Ne. A ještě poslední věc vám řeknu, vy to chcete vědět, že se pan Orbán vyjádřil o tom, že bude ignorovat ten pakt, že se to kompakt, globální pakt, ano. To víte, víme. Prohlásil dokonce prohlásil, že globální pakt jde vyloženě proti národním státům, proti suverénním národním státům, a Maďarsko suverénním státem je a nedopustí, aby se jim nestalo. No. Už jsem to dneska panu Vidlákovi řekl, že závidím Maďarům Orbána. No, to určitě. My máme co závidět, protože tam od nás tí vlády není ani jeden, který by a opravdu. Pane Kapale, vy můžete závidět Maďarům Orbána a Slováci nám přejou Babiše. Ano, Slováci nám přejou Babiše. Takže děkujeme za zavolání. Já taky děkuju moc. Naschledanou. Ale od nebylo to příjemné, ale to je fakt. Tak teď bych poprosil posluchače, kteří tady se snažili během hovoru dovolat, protože když jeden posluchač hovoří, tak se samozřejmě nedovolají, to je celkem logické, ale teď je telefonní linka prázdná, tak prosím, zavolejte a pan Vidlák nebo já, nebo koho se budete tázat, odpoví. Takže už tady máme telefon, takže já ho beru. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. No, já bych ještě chtěla navázat k tomu minule, teď jak jste bavili s tou volající. Já jsem si projela stránky ministerstva vnitra, ale tam to není. Tam je sice potržené, ano, ale to se jedná o volby do Evropského parlamentu. Tak tam je to potržené, tam můžou i ti s přechodným bydlištěm. Ale do zastupitelstva můžou jenom s trvalým bydlištěm. A měla jsem takový nějaký konfrontaci s doktorkou práv, doktorkou Hustákovou, a ta řekla, že žádný ministr bez zákona žádný výnos nemůže dát. Já se snažím vám to tady najít. Já bych vám to přečetl teda. Ale je to tam, a chce to učíst mezi řádky. Když si najdete stránky na ministerstvo vnitra,
tak tam je modrý podtržené, ano, ale jedná se o volby do Evropského parlamentu. Pak je tam další stať a tam je do zastupitelstev a tam je pouze trvalé bydliště. Já jsem tvrdila té doktorce, že to tak není. Ona říkala, najděte si to na těch stránkách. Já jsem se blamovala před ní, že? Našla jsem si to na těch stránkách, tam to opravdu není. A ona mi právě řekla, že to nemůže žádný minister, když není na to zákon, že žádný minister to žádným výnosem nemůže dát. Takže jsem se jí musela omluvit, protože jsem tvrdila něco jiného. Víte, já vám to tady hledám, ale nemůžu to tady najít, já bych vám to tady přečetl. Každopádně místopředseda sněmovny. No, tak mi to řekla doktorka práv. No, tak ale víte, paní, já vám řekl si takhle, kolikrát mě doktoři práv říkají spoustu věcí a nakonec se ukáže, že to není pravda, protože se je tady tolik zákonů, že to neznají. Jo? Ano, ano, to je pravda, to je pravda, ale je to fakt, že na tom na těch stránkách ministerstva vnitra to opravdu není. Je to tak, jak ona mi to říkala, že je to prostě já pro jenom to do Europarlamentu a tam je to potvrzené, ano. Já tam jsem je to potvrzené modré, ale tam to bohužel není. No. Já takže jsem to četl. Tak to jenom informací. Tak. Tak, teďka jsem to tady našel. Počkejte, jestli jste tady najdu. Tak tohle to je. A to je přímo z toho, jak jste říkal, ten oběžník z toho města, ano? To by posílali, to říká tohle to ne, to není ono, to říká to mi Okamura. Tohle to. Tak to není ono, to je na YouTube. To, poslali mi to právě z nějakého města, mi to poslal člověk. Já jsem to slyšela v pondělí, jak jste to říkal. On ano, to ano, volal, ano, ten pán, ano, jo? A já vám ano, teda právě jsem mi říkala, a i v tom prosím vás, jako, jo, nebudeme se tady dohadovat a nebudeme blokovat linku. Já pojedu příští týden do města, kde jsem zastupitelem. Ano, ano. A zajdu si na radnici a podívám se na ty dokumenty, jestli to tam to by bude bylo nebo super, nebude. To by mě strašně zajímalo také, protože ona byla docela arrogantní, jo, a tvrdila, že si mám nejprve zjistit pořádně informace, než to, takže to bych byla moc ráda, ano, to by mě hrozně zajímalo. No. Já jsem to říkal už, když nám to ten pán volal, že se tam ano, zajdu ano, podívat to do toho. Ano, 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 tak no, potom, tak to, super. To úplně super. To, ano, ano, nic jiného to není. Potom, ale druhá věc ano, ještě vám řeknu. Myslíte ano, si, že místopředseda sněmovny Tomio Okamura, kdyby to neměl ověřené od právníku, kdyby to neměl prověřené, že by to takhle veřejně ano, pustil, ano, ano, to by byl sebevrah. Já jsem to taky říkala a ona mi na to odpověděla. A víte, že SPD kolikrát už vypustilo lživé informace, no tak to máte, co na to máte říct, že? Měla no, jste jí říct, aby vám jmenovala ty lživé informace. No, no. Tak a druhá věc, no, měla jste se jí zeptat, koho volí. No, Hustáková je docela známá. Paní doktorka Hustáková, tak ano, to se nedivím. Paní doktorka, jo? Ano, tak to se nedivím. A koho volí teda, jestli mě můžete říct teda? Já nevím, tajný volby jsou tajné, ale je přívržencem tak nějak. To si čtete její stránky. Ona ne, si mě, ne, to nebylo, to bylo na Facebooku. Ona si mě, právě z Facebooku ze přátel vyškrtla, protože jsem s ní měl jakýsi dilema. Osobně nějak. Aha, ne, já vím, že ona organizovala Alexandrovce nebo něco, takže tak ji nějak znám, jenom to jméno, jinak jsem se tak nezajímám o ní. Jasně. No prostě jsem s ním. Ale to, abychom tady, protože se snaží dovolat spousta dalších lidí. Ano, ano, nebudu zdržovat, ano, ano, ano. Takže já si to zjistím přímo na radnici. Jo, super, úplně. Okay. Dobře, děkuji moc krát, nashledanou. Já se nedivím teda, pane Vidláku, že to lidi zajímá, ale vemu další telefonát a doufám, že to bude na jiné téma. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Robert Skarna, dobrý den, pane Kapole, zdravím. Tady reagoval na ty telefonáty, to jsem vám volal já, hledně toho ministerstva vnitra. A tady paní byla, že jsem poslouchal taková neodbytná, se mohla něco úplně právnice. Protože vás bylo to tam, já jsem to dělal vlastní oči, tak říkám tyčku do rádia. Jestli to tam je ještě teďkon, ten dokument nevím, jo, já jsem se pak už na to nedíval. A byl tam normálně na stránkách ministerstva vnitra celý tenhle ten dokument, který jsme se bavili. Ano. Takže není pravda, že to prostě tam nebylo vyvěšeno, bylo to tam vyvěšeno. A jenom taková informace pro posluchače,
nevím, kdo z nich má třeba základy veřejné správy, ale ministerstva jsou ústřední správní orgány a jsou nadřazeny ostatním správním orgánům, všichni obcí. To znamená, že cokoliv vydá ministerstvo vnitra, ústřední správní orgán, nařízení, výnosy a podobně, je pro tyto podřízené správní orgány závazné. Jo. Já se přiznám, že nevím, jakou formu měl tenhle dokument, nebo nařízení, nebo to už se z hlavy nepamatuju, já jsem to opravdu projížděl něco zběžně. Takže nevím, jakou to měl. Ale máte naprostou pravdu, ministerstvo vnitra je nejvyšší správní orgán této republice. To jsem vám tam říkal do toho telefonu, ano. Protože ministerstvo vnitra vlastně dělá i kontrolu, jakoby řekněme, obcí, když to řekne jejich výnosů, vyhlášek, obecně závazných a podobně. Takový ten kontrolní orgán. Všichni to, že na něm může vlastně delegovat jako státní orgán vlastně tu přenesenou působnost, jakoby státní pravomoc na tyto územně samosprávné celky. Jo. Takže to tam jakoby jde. A chci říct jenom, jak jsi říkal, že se to dostalo ještě z jiných zdrojů, že to bylo rozesláno těm obcím, tak by to jako odpovídalo tomu, že vlastně to byl nějaká forma nařízení, nebo já nevím, metodika ničeho. Já nevím, jakou formu. To nařízení a tak dále. Ten posluchač, který mi to poslal, já to teď nenašel, tak ten byl z Moravy dokonce. Jo, tak v tom případě by to mělo být závazné právě pro tyto obce. Pokud to pošlo jakoby ministerstvo nebo jiný ústřední orgán, tak prostě to závazné pro ty nižší stupně té veřejné správy. No. Je to tak. A mohli bychom uvést další příklady toho, jak ministerstvo ovlivňuje obce. To jsem zažil na vlastní kůži, ale nebudeme zdržovat. Jasně, já to budu pokládat, co můžu dovolat další. Jasně, díky. Jo, mějte se hezky, nashledanou. Tak myslím si, pane Vidláku, že tak vemu další telefonát a uvidíme, jestli to bude na jiné téma. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Zdravím, posluchač Pavel, České Budějovice. Chtěl jsem se ještě pozastavit malinko, trošku ten pán teď, co mluvil, mi nahrál, jak povídal o tom, že ty vyšší samosprávní celky a že jsou podřízený tomu ministerstvu vnitra. Slyšel jsem kdysi Štefana Harabina a ten povídal o tom, že pokud, teda mluvil o policistech, to je něco jiného, ale jakoby tématem trošku je to podobný. Pokud třeba vydá nadřízený policista, třeba velitel zásahu, někde z kanceláře vydá rozkaz, který je protiprávní, tak ho má právo ten policista, který něco vykonává, ho neuposlechnout. Protože v tom případě, když je protiprávní, tak on by se dopouštěl protiprávního jednání a byl by stíhaný ten policista také. Jo. A to je prakticky, to mi nahrává na to, že je to i de facto stejný případ, jak jste mluvili o tom, o té demonstraci před parlamentem, jak tam potom vyšel Babiš a házeli tam po něm láze, tak to vlastně dá se říct i to samý, ne? Dalo by se to tak říct. To se tam. A pak... Ano, pan Vidlák se k tomu vyjádří. A pak ještě poznámku k té Francii. Jak pan Vidlák mluvil ze začátku, tak já jsem slyšel výpověď jednoho policisty a ten byl, teda teď už není policista, ale má hodně známých policistů ve Francii. A on říkal, že tam byl tohle jaro a mluvil tam s nima. Říkal, že mu tam úplně, když mluvil jako mezi čtyřma očima, že se mu tam rozbrečeli před ním a že byli úplně nešťastní. Vemte to, že oni ještě předtím, než začala ta uprchlická krize, já nevím, jestli 2010, tak tam měli 300 tisíc policistů. V současné době je tam 150 tisíc, ale jsou tam do toho započítaní i záchranáři. Jo? Takže těch policistů samotných je mnohem míň. A že to prostě nezvládají a že ten stát je prostě se začíná odepisovat. Nikomu moc krát takže nakrát, pane Vytláku, otázka byla na vás. Tak jestli můžete... Já ještě jenom teď potřebuju to zopakovat, jenom jestli jste mohli. Tak.
Já jsem jakoby slyšel nějaký to, ale já jsem nevěděl, já jsem, jako, co konkrétně jako mám. No právě to je přesně ten problém dvou otázek, jo? Protože pán položí otázku. Já jsem jakoby se soustředil na nějaký ten a teď se nevěděl, že to jako bylo vlastně. Ne, o těch policistech, že tam ubývají ty policisté. No to jo. Ale oni prostě prchají, protože to se nedá v takovém stresu pracovat, jo? To jako to mi přijde logický, ale nebo prostě, že to nezvládají, že jako radši jdou dělat něco jiného, nebo to je radši nic, ale že to je fakt nebezpečný. To už myslím si, že to bylo i dřív, že to nebylo úplně bezpečný, nebo už před pár lety, ale teď se to zhoršuje. No. Tak jako první, ještě ano. Mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Radek Liáš Zábřeh. Pane Kejo, zdravím vás do toho, do rádia. Já vám připošlu mail, odpověď z prezidia policie, protože jsem podával stížnost, že nezasahovali tam, jak byly ty na ta demonstrace. Tak já vám to schválně přepošlu, je to dlouhý, abych vám to nechtěl nikom číst, ale... Přepošlete mi to, ano. Já vám to přepošlu, jo? A v pondělí, je to dobrý počtení. V pondělí, až bude na dopisy posluchačů, se k tomu vrátíme, jo? Díky. Dobře, ano, díky, nashledanou. Nashledanou. Tak a to byl ten dotaz o tom, že teď jsem si vzpomněl, zdali tam nedošlo k porušení zákona. Pán říkal Pavel, že když policajt dostane rozkaz, který je v rozporu se zákonem, takže by ho neměl vykonat, protože by jinak mohl být trestán taky. To byl ten první. Jo. No, já to nevím, protože nejsem právě, takže já se tady můžu jako říkat, co si myslím, nebo co mi přijde logicky. Ale já být teda policistou, tak bych asi spíš radši plnil ty rozklady, protože ono vlastně pak jako, on to má nějaký smysl v té armádě nebo v té policii, kdy v podstatě oni dělají to, co jim nařídí. Samozřejmě, když potom jim nařizují dlouhodobě nějaké věci, které oni nechtějí plnit, tak pak třeba odejdou, ale v tu chvíli, jako kdyby po každý ten strážník nebo policista nebo příslušník vlastně přemýšlel, jestli to je tak nebo tak, tak to bych jim to asi za tu odpovědnost nedával. Ale já nevím, jako právnicky, jestli on by pak měl za to odpovědnost. Podle mě by za to měli nést odpovědnosti nadřízení, protože já se na to můžu zeptat. No, to je docela zajímavé. Zeptat se na to můžu odborníků. A jak to je. Abych to jenom vařil z vody, protože neznám. Přesně tak, ale nám za mlada říkali, když je rozkaz, s kterým nesouhlasíme, nebo je v rozporu s nějakým ustanovením, tak ho musím vykonat a pak si stěžovat. To mi přijde logicky, protože ale... je i v práci, že? Když jako vám po vás tějí blbosti, tak by každý řekl tohle blbost, tak by se to zase zvrhlo v ten opačný extrém. V podstatě u těch ozbrojených snožek, kdyby to takhle platilo, si myslím já, ale říkám, já se na to zeptám odborníku, tak by se totálně popřela subordinace. Přesně to by se ani tady nedalo pořádně válčit. Přesně tak, ano. Takže takhle to je. Teď zase se tady snažíte dovolat, vážení posluchači, když někdo hovoří. Teďka máte možnost, sami posloucháte rádio. Jenom musím, že nikdo nevolá, takže můžete volat. Jenom musím upozornit. Počítejte stále s tím, že vysílání má zhruba 27 vteřin zpoždění. Každé vysílání. Takže vám se třeba zdá, že už nikdo nevolá a přitom ale ve skutečnosti už někdo volá. Takže teď, když hovořím, tak víte, že můžete zavolat. Mám tady 9 nepřijatých hovorů, takže můžete telefonovat, jinak já si budu povídat s panem Vidlákem a dokončíme myšlenku o tom Trumpovi a o tom Putinovi, protože to je velice zajímavé. Pane Vidláku, co říkáte na to, že Trump odmítl na doporučení svých poradců se bavit o Krymu? On řekl, že se o Krymu bavit nebude. Já jsem poslouchal, nevím, jestli to byly Události, komentáře nebo ten pořad předtím, tak 90 nebo něco na té české televizi. Tam byl hostem právě Jaroslav Bašta, který tu byl včera. A on tam, protože on byl velvyslanec v Rusku, byl na Ukrajině velvyslanec a byl ministr, on zná ty všechny, ano, ano. Jako taje toho vyjednávání, on ví, jak se
jak to chodí, co se sluší, co se nesluší, prostě má tu zkušenost na rozdíl od spousty lidí nebo včetně nás. Tak on tam říkal, že to je jakoby velmi prozíravé, že vlastně když chtějí ty lidi jednat, tak se prostě záměrně nevybírají na ta jednání témata, na kterých se rozcházejí, protože to se může zabetonovat hned na začátku, že pokud to má... Ano, on to tady včera nějakou... říkal. No, aha, no, tak v tom případě to říkal. Říkal, no, já jsem se na to ptal taky. Přesně tak. A on říkal, kdyby tam nanesl Donald Trump otázku Krymu, tak skončí dřív, než začali. Jasně, a je to zbyté, jako takhle, pokud by do toho chtěli hodit vidle, pokud by vlastně cílem bylo nejednat, ale udělat nějaký divadlo, nějaký konflikt, tak by začali řešit Ukrajinu, Krym a já nevím, co ještě. A co by si vymysleli, co jsou ty vděční témata, sankce třeba, nebo já nevím. Co říkáte tomu, že Donald Trump vyjádřil naději, že se co nevidět, nebo co zase opět tady dříve sejde s Vladimírem Putinem? No, tak samozřejmě všichni, co ta druhá strana je zklamaná, že ne, že jako, nevím, co jsou zklamaný, že jako nebude válka, nebo no, že to by přece normálně mě hodnotit jako fajn, a pokud oni furt si stěžují, jak je to napětí geopolitické, jak USA, Rusko, jak je to všechno agresivní, tak přece, když se na to dívám z tohoto pohledu, tak bych měl mít radost, že se nepohádali. A že se prostě, jako, že si tam notovali víceméně, že to bylo v tom smířlivém duchu, kde řekli, že půjdou jednat, že začínají spolupráci, že ty vztahy jsou špatné a že je chtějí zlepšit. On řekl, že to nikdy nebyly horší. No právě, takže z tohoto pohledu bych to hodnotil vlastně dobře, že se jako nedohadovali. Nicméně ještě bych tam přidal, mě tam zaujalo jedno prohlášení nebo odpověď Donalda Trumpa, když se ho ptali na ty na to vměšování trapné do těch amerických voleb. Ano, ano. Tak on to řekl tak šalamounsky, že věří svým tajným službám, ale že prezident Putin to jako důrazně vlastně odmítl, takže on jako řekl, já jim věřím, ale ten říká, že ne, takže neřek nic, ale takže to bylo vlastně hodně taktické, oni ho za to doma samozřejmě grillujou, ale k tomu bych jenom dodal, jako, že kdyby řekl, jo, oni vlastně po něm chtěli všichni ty demokrati a jestřáby a vlastně ta strana po něm chtěli, aby prostě řekl, že mají pravdu, že jí věří a že Rusko, že jenomže jako oni by přece jako třeba kritičtí novináři nebo komentátoři té situace přece mohli říct, no, ale oni ty americké tajné služby, jako už máme s nimi nějakou zkušenost, tak jako je dobré taky je brát z rezervou. Ne, prostě jsou to tajné služby, on jim nevěří. Jako kdo by věřil po 11. září nebo po Iráku. A nejenom to. A všechny ty operace. Po těch prezidentských volbách, když potom si sami přiznali, že oni to tam se snažili zmanipulovat. A to další, je pořád stejně. Je to pořád stejný. Jako novičok, to jako v Británii. Co říkáte tomu, že Trump si tam přímo v tom těch Helsinkách pochvaloval, jak se tam popovídali, a po návratu tvrdil, že Rusko zůstává nepřítelem Spojených států, Evropská unie je taky nepřítel Spojených států, stejně tak jako Čína. Takže v podstatě Spojené státy, jinými slovy Donalda Trumpa, jsou v nepřátelském vztahu se všemi těmito subjekty. Nebo jak to vidíte? Jak si to vysvětlit, to, co tam říkal tohle? Tak oni jsou vždycky nepřátelé, nebo respektive oni to drží vždycky tím, že tam mají základnu nebo něco, buď to drží po dobrým, nebo jako tou jemnější metodou, nebo tou horší, takže z tohoto pohledu jako to přátelství bych si asi představoval jinak, ale jako já mám pocit, že on má nějakou jako roli, nebo on něco sleduje, nějakou taktiku. Prostě Evropskou unii na to má spadeno, takže on se, jako nevím, jaká se tam hraje ta, myslím, ta vyšší hra, ta geopolitická, ale on podle mě ví pořád, co dělat. To znamená, se snaží něco nabourat nebo něco oslabit. Takže si spíš myslím, že jako
zvyšuje tlak na tu Evropskou unii, protože ta funguje tak, to je vlastně neudržitelné. Já si myslím, že to narušuje i tu globální stabilitu, že to jako jenom se o tom moc nemluví. Evropská unie jako taková, jak to říct, prostě ta je kaput. To je, ano, Evropská unie je slepenec, který dostává stále více a více trhlin. Podívejte se, co říkáte na prezidentské volby třeba v Srbsku, kdy prezident Vučić se jasně vymezil proti Evropské unii a proti NATO. No, teď to je ono, protože zase se na to třeba podíváme, tenkrát, když se zachraňovalo Řecko, tak oni, ten premiér Tsipras a ta vláda, tak vyjednávali od začátku s Ruskem i s Čínou a oni tam vlastně naznačili, tak když nám peníze nedáte, tak my se na vás vykašleme, my odejdeme, máme plán B, dosaženeme finance někde jinde. No tak Německo to nechtělo, tak to jakoby prodloužili ten čas, ale kdyby to Řecko tenkrát už odešlo, tak už dávno to nebylo, teď se to jenom prodlužuje na hadičkách. Pane Vidláku, já jsem slyšel tady názor od politiků našich, že někteří z nich podporují přijetí eura teď. Že bychom měli urychlit přijetí eura. Já se na druhou stranu jsem četl od nějakého ekonoma, myslím, že německého, že euro byl veliký omyl. Tak co si myslíte o takových lidech, kteří by tady u nás teď přijímali euro? No, že jsou buď úplně nekompetentní, anebo na vedení. A nebo jak to říká pan Koller zaplacení. Přesně. Jsem nechtěl říct blbý, tak jsem řekl nekompetentní, ale to, protože to, já bych to pochopil třeba v době, kdyby se neděly takové věci, nebo kdyby to nebylo jasné, kdyby jsme neprošli tou krizi, kdyby vlastně vyšlo najevo, že jako to není kompatibilní, ty jižní ekonomiky, které vlastně mají ten jako deficit a vlastně Němci mají zase obrovské přebytky, že to vlastně jenom proto, že mají Němci výhodný ten kurz. Ano. Až to pro ně to není výhodné, že vlastně by měli mít tu společnou měnu podobně výkonné ekonomiky. Což se neděje, takže ono to byl projekt politický, to nemělo nějakou ekonomickou logiku. Jo, takže, ale v té době, kdy už v podstatě je ve stádiu klinické smrti ta eurozona, kdy se vlastně jenom tisknou ty eura a jak se říká, to kvantitativní uvolňování se provádí, no tak jako v té době tam vstupovat to přece jako nemůže mít jiné vysvětlení, než že to je nějaký jeho úkol nebo stranické zadání, nebo já nevím, jako proč by to jinak říkal. Mně to připadalo, jako kdyby se chtěl někdo nalodit na potápějící se Titanic. No. Jako opravdu, jakože prostě všichni chtějí odejít, ty, co tam jsou, tak by nejradši zdrhli, tak jako my tam budeme vstupovat. Jako minimálně by bylo dobrý počkat, jestli vůbec to ta unie přežije a ne se tam spát jako třeba Slováci, co si myslím, že kdyby se udělalo nějaké veřejné, nějaký výzkum veřejného mínění na Slovensku, jako opravdický, ne ten zaplacený, tak to bychom ještě viděli, kolik Slováků je proti tomu. Oni říkají, no my jsme na tom dobře. Já nevím, já... Ne, ale že jako by to tak... euro, oni byli to, protože chtěli být možná lepší než Češi, chtěli být rychlejší. Prostě jako, že jo, oni nás tam vemou, my jsme dobrý, jenom že jako ono se tam vstupuje dobře, ale pak jako... Jak z toho ven, když se to chci. Tak. Takže jako to je nesmysl podle mě v téhle době chtít euro. Zeptám se ještě jinak. Myslíte si, že současná vláda v současném složení bude vůbec chtít naslouchat hlasu lidí a nebo si pan Babiš s panem Hamáčkem tuto zemi rozparcelují tak, jak to vyhovuje jim? Myslím, jestli tam vůbec budou dávat na lidi? Co říkají lidi? Já myslím, že obojí. Jakože budou jakoby dávat na lidi, budou jako to říkat, budou slibu, teď on všechno slíbí, ano, ale tak slibem nezarmoučíš, tak jakoby budou retoricky, budou na straně lidí a zároveň budou dělat to druhé. Nevím, ale jako tak to nemůžu předvídat, ale řekněme, zkušenosti napovídají, tak on je to tak skoro vždycky. Je to, já bych, jak vidíte,
tu situaci, co se týče, teďka se zabrousím do ekonomiky, jsou tady ekonomové, kteří tvrdí, že, a říkají to i renomovaní ekonomové, že nás čeká, a někdy straší, že už dokonce v letošním roce, do konce roku 18, ekonomická světová krize, která by mohla být až stonásobně horší, než byla ta v roce 2008. Máte nějaké informace o tom, jak se ta ekonomika vůbec vyvíjí? No, vzhledem k tomu, že v roce 2010 zhruba někdy říkali, že krize skončila, a v podstatě vyřešili to jenom tím, jako dluhovou krizi vyřešili jenom tím, že vzniklo mnohem víc dluhu, tak a jenom se to vlastně valí před sebou, tak si myslím, že když se stokrát vzrostl dluh, tak jako může být stonásobně větší, ale já se domnívám, že jakoby kdyby opravdu to celé skolabovalo, jak si někteří vlastně myslí, že se to sesype a pak se to vytvoří znovu, tak už se nic nevytvoří, kdyby spadlo, tak jako to bude masakr. Takže jo, kdyby se to celé zhroutilo, ale to si myslím, že se nestane, ten ekonomický systém. Spíš si myslím, že se jakoby postupně, že se bude muset najít nějaká nová forma, že se prostě už to řeší, jak že ho ten dolar ustupuje, ten čínský, ty Číňani to vlastně převzali, protože jsou nejbohatší. Ano, ano. Takže tam, že se to spíš nějak, řekněme, reformuje, že se to prostě ještě udrží, ale nebude to pokračovat. Jakože se to udrží jenom do té doby, než se přejde na něco jiného. Jo, já nevím, bude něco, bude třeba krytá částečně, nebo něco se prostě, takhle, ten mezinárodní systém bude jiný. Státy BRICS, ano, mají tak krytou měnu zlatem, ano, protože tam jak rubel, tak juan jsou kryty zlatem. Třeba teď kryptorubel, ten je taky krytý. Ano, přesně tak. Takže oni právě proto, teď se rozpoutala ta válka ekonomická nebo hospodářská válka s Čínou mezi Spojenými státy, těmi uvaleními z cel a tak dále. Myslíte si, že se ta válka mezi Čínou a Spojenými státy projeví nějakým způsobem i tady u nás v Evropě? Tak ono to je propojené, takže jako to nevylučuju, ale já si spíš myslím, že to jako ne třeba konkrétně ten jejich spor, ale vlastně to celé je tak provázaný, je, že ano, jako tam nejde, aby nás to nějak nepoznal. Prostě podle toho, jak se to bude vyvíjet, tak to ovlivní i nás, ale jako spíš, jak jsem řekl, tak si myslím, že se spíš změní nějakým způsobem, jako restartuje nebo nerestartuje, ale jako, že se nastaví nějaká jiná pravidla, protože tohle je opravdu jenom hra o čas. To jsou v podstatě bubliny. Kolma. Protože, ano. Proč se ptám, já jsem se dneska dočetl, že Evropská unie už se uvalila taky clo na čínská elektrokola, která byla velice levná a podle typu toho kola od 27 do 82%. Takže de facto tím v podstatě, řekl bych, vyřadila tu Čínu z toho exportu sem do Evropy, že by to nikdo nekupoval. Ale úplně poslední otázka na vás, by mě zajímalo. Myslíte si, že Donald Trump ohlásil teď, že si vede dobře a že bude za 2 roky zase kandidovat, že jo, protože to utíká jako voda. Jak vy, zahrajte si na prognostika, jak vy vidíte jeho šance na druhé zvolení do druhého volebního období? Já si myslím, že má šanci, pokud bude hlasovat nějak normálně. Pokud to nebude jako nějak cinklé nebo Protože tenkrát, že už když byl Bush a to, jak oni mají s prominutím velký nepořádek v tom elektronickém, nebo jak mají ten volební software, tak to jako tam se strašně moc podvádí s těmi hlasy, jako tam hlasuje 20 000 lidí, kteří vůbec hlasovat nesmějí a nemají, takže ono se to tam bude takhle mydlit, ale otázka je, jestli, protože tohle evidentně nebylo žádoucí, vlastně on od prvního dne, kdy vyhrál, tak čelí tomu obrovskému tlaku, vlastně
mažou mu schody vlastní úředníci, poradce, který si vybral, donutili odstoupit, takže ty po něm jdou od začátku, to znamená, že jako ty miliony, co byly investovány do druhé strany, tak jako rozhodně se s tím nesmířili. Takže oni, že ho budou chtít ještě odvolat podle mě teď, ale pokud se těch voleb jako dožije, nebo myslím teď i politicky, i celkově možná, jasně, tak fyzicky, tak že by měl šanci. Ale zase na druhou stranu se bojím toho, že ta americká ekonomika je tak v pytli, nebo celý ten stát je tak v pytli, samozřejmě ne jeho vinou, protože jako, když mají 21 bilionů dolarů dluh a vlastně ekonomicky oni ztrácí to s tou Čínou a s tím vším, takže možná pak to odnese jakoby on za to, že teda to jde do kytek, jo. Ale skoro bych řekl, že by mohl vyhrát. Já bych jenom řekl, že jsem četl nedávno, že on vyhlásil pro národní ekonomickou politiku a o 13% se zvedla výroba, která se ve Spojených státech, to znamená to firmy, které dřív byly venku, vyráběli se třeba někde nějaké Asii, tak se vracejí. To je možný, ale to se obávám, že nestačí, protože oni jsou tak na tom špatně, nebo respektive ta struktura té ekonomiky, tam je třeba 3/4 jenom spotřeba, vlastně jenom dovoz, to tam není, co by to táhlo. Ta ekonomika je prostě, oni nezbankrotovali fakticky jako Řecko třeba jenom z toho důvodu, že si můžou tisknout dole. Peníze, no, že ten Fed... Tisknou peníze a že Čína prostě je drží, ale je benevolentní, protože oni pořád jenom podepisují papírky, že jim to někdy dají, ale každý ví, že už jim nikdy nic nedají. Stejně tak ty dolary, jako to je v podstatě... Oni jsou na tom jako hůře, oni říkají, jo, rosteme, ale... Fakticky si myslím, že ten lidem se tam žije stále hůř. Já jsem slyšel, že kdyby chtěli bankéři, tak do týdne zkrachuje ekonomika Spojených států. A poslední otázka, já jsem ji na ní zapomněl, ale Donald Trump tady vykřikuje, že musí státy platit 2% HDP do, na zbrojení do NATO a do roku ani asi 25 nebo kolik 4%. No samozřejmě jedná se o to, že státy na to nesmějí kupovat žádné jiné zbrojní systémy než od Ameriky, že jo? Takže on si přihrává, jak se díváte na tento jeho požadavek? Takhle. On nedělal žádnou svoji politiku. On prostě tam proplouval, lavíruje vlastně jeden den, řekne to, druhý den to, protože prostě jako musí tam přijít. To jo, ale to je úplně jiná situace, protože Trump jako to dělá chytře, protože on musí vždycky, aby se vlk nažral a koza zůstala celá, takže on to dělá, jako, že to vidíme, jako, že on má nesrovnatelně jako komplikovanější pozici, takže on to tak jako různě říká, co zrovna, když potřebuje něčeho vybruslit. Ale když potřebuje co slyšet, tak to ano, řekne. Ano, a teď on to mění taky, jako každý, ale vždycky je tak nějak pochopitelný, proč, vždycky něco řekne, jako na té schůzce s Putinem to řekl, oni ho pak kritizují, řekne, že to neřekl, nebo že to blbě pochopili a takhle se to snaží jakoby nějak sklobit. Takže co vlastně, proč jsem o tom mluvil? Co byla ta otázka? No zdali, teda se ty tak, ekonomika jeho působení zvedla. Jo, to ještě tohle. No, to, jo, ale myslím si, že právě on to tak nějak jako řekněme, udržuje nebo prodlužuje, ale musí se něco stát, musí se něco změnit. Ten mezinárodní systém se nějak určitě bude měnit a ta Amerika je vlastně... Jo, vy jste se ptal na to zbrojení přece. Jo, na to zbrojení, na co říkáte těm 4%. Těm 4%, tak jo, takže on vlastně taky, on musí těch, jako ty zbrojaři, jako to jedna z těch nejmocnějších skupin, takže on jim musí dát nějakou potravu, takže jakoby vyjednává to je jasný, protože ta ekonomika právě, protože je na tom tak, jak je, tak zrovna to zbrojení. Samozřejmě tam vyrábí pracovní místa a průmyslovní nic jiného moc nemají. Jako. Takže to bych mu nezazlíval, spíš samozřejmě jako je otázka, jako je to samozřejmě špatně, protože proč by my jsme měli zvyšovat nějaký zbrojení nebo to, jako, nebo na to, to není třeba, to je jenom vlastně ekonomický zájem Američanů. Tak přesně tak. Se ukáže, jestli... Zatím se třeba Angela Merkelová vyjádřila k těm 2%,
že do roku 27 vůbec to nepřipadá v úvahu, protože mají strašně moc vydání s migrantama. Takže, které si jsem pozval. Takže, pane Vidláku, protože už přetahujeme, tak já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, že jste absolvoval tu strašlivou cestu po totálně neprůjezdné a rozkopané Praze. Tak za války. Opravdu, protože k nám, to vám říkají všichni hosté, že ta dálnice vás zavede úplně kam jinam, nemůžete z toho, je to strašlivé, co se děje teďka. A já mám takový dojem, jestli to není schválně. Co si myslíte? Já už bych se nedivil ničemu. Ne, tohle spíš asi zase potřebovali vyčerpat nějaký peníze. Tak ono je logicky, že se dělají ty opravy v létě nějak, ale bohužel, když je to všude najednou, tak to prostě je pak katastrofa. Je to katastrofa, no, protože kromě 30 minut jsem měl hodinu a půl. Asi tak. To je strašný. Takže díky, že jste to absolvoval. A do vaší práce přeju vám, aby se vám dařila ta nová koncepce časopisu Šifra. Věřím, že čtenáři si najdou ve větší míře k ním cestu. Taky doufám a doufám, že mezi nimi budou i posluchači Svobodného rádia. I posluchači Svobodného rádia samozřejmě. A já se zase někdy ozvu, abychom si popovídali zase o jiných tématech. Třeba. Myslím si, že témata nám jen tak nedojdou. Já si myslím, že v tomto státě a v tomto světě určitě ne. Tak jo, díky moc a přeju dobrou noc. Taky děkuju, přeju všem dobrou noc. Tak vážení posluchači, já to budu pro dnešek všechno. Teď si pustíme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu.